Jste ve společnosti Signál Rádia, od mikrofonu vás zdraví Luboš Dvořák. S dnešním hostem se vypravíme do Krkonoš. Vypravíme se do Krkonoš jednak proto, že se nám Krkonoše líbí, jednak proto, že se dostali do kin. Film Krkonoše, na filmu spolupracoval také Viktor Kuna. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Ten příběh toho filmu je velice zajímavý, protože vznikl de facto úplně náhodou a teď se dostal až do multiplexu a do kin. Jak vlastně ten nápad vznikl? Nápad vznikl v Jilemnici, což je městečko, že jo, pod Krkonoší, jelikož tam probíhá projekt televize Krkonoše, který vede tam profesor gymnázia Martin Král. A je to jakési zpravodajství očima mladých z regionu. A jelikož Martin má strašně rád Krkonoše, kdo by neměl samozřejmě, tak 3 roky po nich chodil, točil. A když jsme se seznámili s Martinem na mým festivalu Dech hor, což je zase horolezecký festival, který tam v Jilemnici dělám, tak mě oslovil, jestli bych k tomu nechtěl namluvit komentář a nějak ten film dát jako dohromady, protože už věděl z festivalu, že se natočil nějaké malé cestovatelské filmy, a tak mě oslovil. No a vlastně začala 3letá práce, kdy já víceméně z jeho materiálů a potom z materiálu, kdy jsme ještě dotáčeli, taky jsem dotáčel, tak jsem začal pomaličku vyrábět film, až po 3 letech měl prostě premiéru. No. takže jste de facto scenárista, střiháč, ještě i kameraman, když jste tady dotáčeli, takže co všechno? Takhle, ten scénář, ten základ udělal Martin Král. Protože on je učitel toho gymnázia, středoškolský, a chtěl vyrobit jako Krkonoše pro tu mládež, protože on má velký problém, on vidí, že jeho studenti se nezajímají o České hory, že tady v televizi pořád máme samé filmy o Himalájích a tak dále, ale o těch českých jako by málo, nebo tehdy v té době se mu to zdálo, a tak měl tento sen udělat tenhle film a dostal se do nějakého bodu, kde teda něco natočil, napsal ten scénář, který ho potom můj táta, který je jakoby tak trochu spisovatel, protože v oboru hudební věda napsal asi 40 knih, tak z toho potom udělal ten komentář, který jsem namlouval. No a ty role byly potom, že jsem to stříhal, vlastně jsem ten film vymýšlel jako režisér, pak jsem se strašně dlouho učil postprodukci a seděl a barvil film, co jsem vůbec nečekal, co je to za strašnou práci, prostě barvení filmu a tato ta postprodukce. No a vlastně to tak trochu jako leželo to na mě. Samozřejmě děkuju všem filmařům, kterým jsem mohl kdykoliv jako zavolat na telefon a na něco se zeptat, když už jsem byl zoufalej, brečel a chtěl jsem vyhodit počítač z okna, protože jsem nevěděl, jak dál. No. Jaká je stopáž toho filmu? Tak film má 2 takový, nebo respektive 3 stopáže. Jedna je 110 minut, která je rozdělena do 2 dílů, které oba 2 díly běží pod distribucí Bonton Film. Dá se to stáhnout na těch digitálních platformách jako Vojo.cz, Vojo.sk. Takže to je jedna, ta 2dílná verze, další je celovečerní 90-minutová, co je ta hlavní. A potom jakoby pro školy, pro ty mladší žáky, jako 3., 4. třídu, tak doporučujeme 61-minutovou verzi. Takové bylo zadání, že se prostě udělají 3 verze, nebo pak jste zjistil, že máte tolik materiálu úžasného, že vlastně z toho bude celovečerní. A teď řekl pravdu, jo. Tak zadání bylo, že si uděláme pro sebe původně nějaký film, který se pustí jako možná v Jilemnici a tím to všechno skončí. A když jsme tu první verzi jakoby udělali, asi tu 60-minutovou, a nečekaně druhý den volal ředitel gymnázia v Nový Pace, že okamžitě chce film pro školu, pro svoje žáky, že se mu líbí, a byli tam nějaký lidi od filmu, kteří řekli, dotáhněte ten film, tak vlastně teprve začala práce. Takže ta původní jakoby sranda verze se potom otočila za další 2 roky v tyhle ty 3 jako seriózní verze, které dneska se vlastně distribují normálním způsobem jako jiné filmy. Je to tady dokument, není to ani hraný dokument, je to pohlednice, procházka, jak byste to charakterizoval? To je výborná otázka. Film je rozložen do kapitol, které v začátku pojednávají o geologickém vzniku, geomorfologickém vzniku Krkonoš, o flóře a fauně, o činnosti člověka, o tom vůbec, co bylo budní hospodaření, jak se hospodařilo, na vrcholech prostě Krkonoš, kde se vymítily lesy a potom v tom 18. 19. století se tam páslo až úplně na těch hřebenech až 20 000 kusů dobytka, 10 000 kusů kos, jo.
A to znamená, o těchto fenoménech jsou ty první kapitoly a ty další potom v těch dalších kapitolách my těma Krkonošema jakoby procházíme. A jde o to, že vlastně projdeme takřka celé Krkonoše po těch hlavních cestách, ale zase nepojednáváme o tom jakoby turisti, že vpravo je strom, levo skála, ale co tam je zajímavé, geomorfologicky, historicky a tak dále. Takže je to vlastně, je to vzdělávací film. No. Něco ve stylu, jak se točí dokumenty National Geographic, dalo by se to tak přirovnat? No, až na ten rozpočet, tak ano. Ano. No ono, podobně vlastně vznikl v uvozovkách film Planeta Česko, protože také něco takového chybělo, ale tam to bylo plánované, kdežto u vás to bylo tady čirou náhodou. Zastavujete se tam v tom filmu i v jednotlivých městech, těch střediscích, které ano. Dnešní lidé znají ne jakožto hospodářské celky jako Harachov, ale spíše jako pouze volný čas a pohodu. Víte, ono Krkonoše se dají přejít za dva dny. Ale není to taková asi nejtypičtější turistická, jakoby, nebo turistický způsob. Ten je spíš, že se turisté vydávají z těch středisek. Takže my vždycky jakoby začneme tu, třeba tu kapitolu z toho střediska Janský lázně, Harachov, jo, Špindlerův mlín a vydáme se tou typickou cestou, kterou tam prostě nějakým způsobem popisujeme. Jo, rozdíl proti té Planeta Česko, který jsem viděl, který se mi velice líbil, ten film je ten, že náš film jde vyloženě podle osnov druhého stupně a středních škol. Jo, takže skutečně, co není se to týče... o pocitech, ale o faktech, které... Je to o faktech, my jsme to dělali podle prostě tohle z toho rámcově vzdělávacího plánu. Školám poskytujeme i pracovní listy, takže škola od nás dostane pracovní listy, které si potom ty studenti vyplnějí po filmu. Jo. Takže skutečně ten film je koncipovaný jako tím způsobem pro ty školy. No. Mým dnešním hostem Viktor Kuna, který je spoluautorem filmu Krkonoše. Ten film tady ještě samozřejmě běží v kinech, je v nabídce, ale jak už jste také řekl, dá se nějakým způsobem stáhnout, jsou to tady tři vrstvy. Když se na ty Krkonoše bude dívat někdo, kdo v životě v Krkonoších nebyl, mám třeba například posluchače ve Zlíně, v Brně a tak. Říkám to, protože kolegyně zprávařka je ze Zlína a šla poznávat Krkonoše. Takže jestli tak i může zapůsobit, že si ho můžeme pustit kdekoliv a komukoliv. Takhle, to je velice hezký, protože zrovna ta Morava, s ním mám problém, protože kina mě odepsali, že Krkonoše je příliš české téma, že ho neuvedou v kině v Brně. A ať se ozvu, až natočím něco o moravském krasu. Takže jestli skutečně znáte někoho ve Zlíně, kdo má zájem o film, tak mě to strašně jako těší, protože opravdu, přestože přes Facebook dostávám zprávy, kdy to konečně bude na Moravě, že do těch Krkonoš to mají daleko, že by to chtěli vidět, jo, tak prostě mají smůlu. Protože my to nedokážeme do těch moravských kin prostě dostat. Tam je to úplně zabitý. Ale pokud neznám Krkonoše, tak de facto tím filmem je poznám. Takhle jsem to tím je pozná, taky. Protože vlastně je to komplexní výpověď o těch Krkonoších, kde je vlastně taška celý projdem, jo, protože samozřejmě tam je tolik cest, že by to vydalo na 10 dílů, že jo. A lidi, kteří to prostě viděli a v Krkonoších nebyli, kteří to třeba viděli na tom internetu a pak mi psali, že prostě jsou rádi, že jsme ten film udělali, že jo, tak asi si přijdou, jakoby přijdou si na svý a Krkonoše takhle poznají a třeba se i rozjedou těch pár hodin po těch našich slavných dálnicích do těch Krkonoš. Tak ze středních Čech do Jeseníku to je taky štreka, ale stojí taky rovněž za to. Mm-hmm. Ale nechme tyhle ty lehce nacionální vztahy v rámci České kotliny a Moravského pole a samozřejmě Spurného Slezska. S naším dnešním hostem si povídáme o Krkonoších. Když jste dotáčel, vy jste tady z Jilemnice nebo... Ne, já jsem z Prahy, ale Krkonoše znám, protože tam máme tam chalupu. Takže v Krkonoších mám chalupu, takže jsem to potom měl kousek na nějaký dotáčení. Takže tam vlastně máte jakoby svůj dosavadní život, jste prožil v Krkonoších, jakoby volný čas. Jakoby druhý život ano, od svých dvou let na té chalupě, ano. Volný čas. V jakém stavu jsou Krkonoše, když to teď vezmeme ze strany ekologie, společenského postavení a vlastně i to, jak teď Krkonoše vypadají? To je trošku otázka na tělo, já na to nejsem specialista. Ale co během, já jsem taky nepsal ten scénář, já jsem na ten režisér, jo. Ale odpověď by asi z mý strany byla taková, kdykoliv v zimě tam jedu,
tak jdu prostě lesem po cestě na běžkách. Málem mě porazí čtyřkolky. Dejchám neuvěřitelný smrad prostě z těch skútrů, který vyvážejí na dvouračky kamkoliv, prostě kufry a ty hosty a jeden za druhým. Takže i v zimě tam člověk dejchá prostě dvoutak z nějakých z těch jako sněhových skútrů. A tak rolby na dvouračky ještě horší jezdili už před 50 lety, no. Co si pamatuju. No. Teď je to opravdu hrozný, těch skútrů je tam strašně moc a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc, díky globálnímu oteplování, ty ptáčci, o kterých my třeba hovoříme v tom filmu, tak ubývají, protože se otepluje, pro ně je tam moc velký teplo a oni nemají chuť se rozmnožovat. Jo, tak právě v tom filmu vystupují odborníci z KRNAPu. Doktor Flousek třeba je odborník na ptactvo a o tom tam hovoří, jak prostě ty ptáci ubývají. Samozřejmě potom je to věc pořád, když jdeme třeba Labským dolem, tak vidíme prostě pozůstatky toho kůrovce, že jo, co v 70. 80. letech, prostě když byly neodsířené uhelné elektrárny, tak prostě to tam zamořovali a ty vlastně stromy, nejsem pozor, zase odborník, ale oni jakoby fotosyntézou byli oslabený, že s fotosyntézou nemohli si vzít ze země dostatek hořčíku, jo, takže vlastně odumírali. Jo. Takže a to, tedy ty věci tam jsou vidět pořád, samozřejmě se tam hodně taky těží v Krkonoších, jo, ale ten asfalt, který tam prostě přibývá a ty skútery, tenhle smrad, jo, to je prostě strašný. No. Řešíte třeba v tom filmu i původní dřeviny, které tam byly. Samozřejmě s příchodem sklářství a tak dále se ty lesy staly hospodářskými. Ale jestli se mluví o tom, jak by vlastně ty Krkonoše měly být osázeny. Koukám, že jste se opravdu na mě připravoval. Nepřipravil. Ne, v Krkonoších je prostě kapitola flora fauna, ano. Kde se zejména mluví teda o kosodřevině, o těch nejstarších prostě jakoby těch rostlinách. A hlavně potom o tom, jak vlastně nějaké rostliny endemity tam přinesl ledovec, že to vlastně tam je několikrát. Ano, několikrát, že tam je skandinávská prostě tato jakoby kultura přírodní a o to nám tam mluví zase specialista z univerzity, botanik, doktor Špíšek, jo. A přijďte si to poslechnout. Já rozhodně přijdu, protože tyto druhy filmu nebo tyto typy filmu mám velice rád. Vy ovšem pořádáte ten festival, který je o horolezení. Vy sám tedy jste sportovcem? Já jsem dřív byl houslista, proto ve filmu je několik nahrávek jakoby z mých CDček soulovej, který se natočil v 90. letech. A vlastně v té době jsem jako žádný sportovec nebyl, ale rád, protože jsem žil 8 let v Rakousku, tak jsem si do těch Alp s kamarády tam rád vyrazil. A v roce 2002 jsem měl těžký úraz míchy, kde mě přepadli na ulici ožralí lidi, úplně nečekaně. Kde? V Praze 8. A nůž mi prolítl mezi obratly do míchy, jsem ochrnul. A vlastně to byl konec houslí. A 2 roky trvala nějaká, prostě rok jsem byl v nemocnici, pak další rok rehabilitace. Houslím jsem se nevrátil, šel jsem prostě do jejich zaměstnání. Ale ta rehabilitace mě přivedla ke sportu. A sice pravou nohu nemám takovou šikovnou, abych třeba hrál fotbal, ale ta chůze, jízda na kole, skálolezectví bylo možné. Takže já jsem od roku 2006 strávil veškerý dovolený prostě v horách. Ať to byl Kavkaz, Alpy, Pamír, Jabal Tupkal, tadyhle velký Atlas, Maroku a tak dále a tak dále. Potom ještě jsem začal koketovat mořským kajakem, který hlavně poslední dobou mě baví. A dokonce v tom roce 2007 jsme absolvovali vlastně 13 víkendů v Alpách, kdy jsme opravdu takřka každý víkend slezli 3000. A z toho najednou se u mě zrodil jakýsi strašně velký vztah prostě k tomu horolezectví a úcta, hlavně k těm horolezcům. Takže tam vznikl pak ten festival. A tam my jsme se seznámili s Radkem Jarošem a mě prostě vznikl nápad, že bych v Pasekách nad jezerou v Krkonoších založil horolezecký festival, kde potom jezdil ten Miska, že jo, ten Mašek, že jo, Radek Jaroš, Mára Holeček, Trávníček, že jo, a tak dále. Všichni horolezci, cestovatelé a ten festival se teď jakoby přeložil do Jilemnice a letos bude jako 9. ročník. No, takže tady vznikla ta láska. A pak jsem si najednou ten Martin Král v té Lemnici přišel s těma Krkonošema a já jsem si řekl, to je ono, to je teďko téma na další období. No.
Cestujeme dnes nejenom po Krkonoších, ale také po světě s Viktorem Kunou, který je spoluautorem filmu Krkonoše. Ten film, jaký bude mít ještě další osud? Chystají se ještě nějaké, buď jestli půjde na festival, nebo úspěchem je to, že se vůbec dostal do kin. Ano, nečekaným úspěchem. Nečekaným úspěchem, už to bylo několik tisíc lidí. Je fakt, že chci poděkovat kinu Lucerna, který dokonce to dali ve velkém sále Lucerny, který je pro 450 lidí. Nelitovali toho, bylo tam asi 200 lidí. Jo? Protože do té doby asi 8 představení v malém sále už byly prostě vyprodaný. Lidi se ptali, potom kino Ewald, kino Atlas, že teďko kino Mat to má uvíc. Dneska jsem zrovna mluvil s kinem Lucerna, že znova to uvede. Takže v té Praze opravdu ta návštěvnost je relativně jakoby slušná, protože vlastně ta premiéra té poslední verze byla ohlášena to 17. listopadu. Nicméně 18. listopadu tady si teda dovolím říct, že byla velká premiéra v Drážďanech, protože film dostal německou verzi, kterou namluvil německý herec Torsten Z druhé strany kopce. Z druhé strany kopce. A na festivalu, právě na festivalu Bergsichten v Drážďanech, a bylo to v sále, kde bylo přes 1000 lidí. Jo, a já jsem potom 2 hodiny stál u dveří, ty lidi chodili, ty Němci, ty východní Němci, a říkali, pane Kuna, my jsme strašně šťastní za tenhle film, protože my jsme vlastně po té druhé světové válce, nebo kdy začala Wende, kdy začala zajít, že jo, v Berlíně, nesměli nikam jinam. Pro nás ty Krkonoše jsou vlastně takřka všechny dovolený. Jo, a najednou teďko teda jednáme o distribuci v Německu, aby se to vzalo někdo, nějaká distribuční firma, pořádně do ruky. A tak doufám, že v těch německy, teda hlavně aspoň v tom Německu, teda se to opravdu do těch kin dostane. Už jednání tam do televizí a DVD a ta jedna hamburská firma jako začala jakoby jednat. Samozřejmě, jestli na internetu zadáte film Krkonoše, tak vám vyběhnou veškeré informace o tomto filmu. Připravujete něco dalšího? Není tento krok filmařským takovým pošťouchnutím? No, víte, že je. Toužil bych potom, píšu scénář na další film, další hory, sousedící hory. Bojím se to vyslovit, abych to nějak nezakřik. Jo. Toužím potom, ale... Dobře, na východ nebo na západ? No, výborně. To jste mě dostal. Teď nevím, jestli mám odpověď jako chlap nebo ženská. Že? Jako ženská bych to mohl říct obráceně. Že? Ne, na západ, Jizerský hory samozřejmě. A. Toužím potom, už mám asi 90 stran materiálu k scénáři a dám dohromady jakoby tým, abych už jsem to nedělal sám. No. Toužím potom, je to sen. No. No a jinak pracujete, nebo filmařinou se tedy neživíte, pokud jsem tak pochopil. Ne. Pracuju ve firmě, obchodní firmě, a mám na starosti takové země jako Irák, Irán, Palestina, aby jsme tam postavili jakousi elektrárnu na tepelný rozklad odpadků, tak to je můj jakoby úkol. No. Takže jezdím hodně do těch zemí, baví mě to, protože je to trošku adrenalinový. Takže takhle ty sankce, které teď jako si budou znova, tak mi možná zmaří roční práci. No. Tak uvidíme, co s politikou bude dál. Každopádně my vám přejeme, aby se dařilo psát scénář nejenom o Jizerkách, ale třeba uděláte celou tu kotlinu, která je samozřejmě ohraničena horami, a možná, že se budeme zase dívat na nějaký další film. O filmu Krkonoše jsme si povídali se spoluautorem a tvůrcem Viktorem Kunou. Já vám děkuji, naslyšenou. Taky děkuju, naschledanou. No, hezký den a příjemný poslech, a třeba vyražte do Krkonoš, to vám přeje Luboš Dvořák.